Zdar. Tak ti to lítá na tom. No ať na práci to líp. Cejpá. Oh man, Jakub Wenzel! Čau, já vás vítám u nového videa a možná, že jste některý z vás zaregistrovali, že jsme teďka nějaký problémy, přišel jsem o kamery a tak dále, proto dneska se mnou je tady Pepa Horák, který mi pomůže natočit dnešní video, takže díky moc Pepo. Ale tohle video nebude o tom, jak jsem přišel o kamery, mám dneska něco, myslím, super zajímavého, na co jsem se dlouho těšil, co bylo dlouho v chystání. Jsme tady před Bajko Kolektiv, takže pojďme dovnitř a pojďme se podívat na to, co nás dneska čeká. No a protože se blíží sezóna, první závody jsou za dveřma, tak je na čase postavit nový kolo na závody, to znamená slopestyláka. A já už tady mám připravený nový rám na to, který je, myslím, opravdu speciální po dlouhý době. A tenhle ten rám stříkal Libor Beneš. Je to samozřejmě rám Rose Bikes The Bruce. A já už vás nebudu napínat. Pojďme se na to podívat, protože je to naprosto geniální. Takhle to vypadá. A myslím, že je to skvělý úplně. Jako je tam se spoustu těch detailů, prostě, které nejsou vidět na první pohled. A myslím, že je to fakt skvělý. Až vám ještě ukážu, jaký věci k tomu mám připravený, tak myslím, že to bude fakt perfektní. Tak jako první tam dám sedlo, abych to mohl vůbec dát na ten stán. Procházíš? Hele, začneme nejdřív, tam musíme dát hlavové složení, takže to tam budeme muset nalisovat, potom kliky a pak samozřejmě další věci, vidle, kola a tak dále. Ale asi by bylo stálo za to se nejdřív podívat na ty detaily na tom rámu, protože toho tam spoustu. A v podstatě já jsem Bennymu dal jenom takový základní zadání a nechal jsem mu hodně volnou ruku, což si myslím, že u takových lidí se vždycky vyplatí a myslím, že to tak bylo i v tomhle tom případě. Jakoby, takhle, nebudu lhát, trošku se bojím teďka. Je to taková ta chvíle, kdy to můžeš celý trošku, jakoby... Tyjo, teď nemůžu nic říkat, protože jsem z toho úplně nervózní. To vypadá docela dobře. OK, krizový moment. Za náma. Původně jsem měl na tohle kolo dokonce připravený úplně jiný kliky, než vozím. Doteďka vždycky jsem teďka vozil Shimano, Saint, ale vzhledem tomu, že vlastně ty závody, na které se chystám, jsou už příští týden, tak nechci s tím úplně teďka nějak laborovat, takže dám tam tyhle ty osvědčený Sainty, který jsem teda sundal z toho modrého kola, takže ne všechno na tomhle kole bude nový, ale jak říkám, mám připravený jiný kliky, ale nechám si to až na později. Jako nevím, jestli je to nejblbější klíč na tohleto, podle mě je docela v pohodě, jenom ho musíš mít. A když ho máš, tak musíš vědět, kde je taky, jako to jsou takové dvě důležité věci na tom jenom. Ale pak to stačí dotáhnout rukou, takže to je taky jako dobrý. Takže hlávko máme, střed, kliky máme, takže teďka vidly. A tohle nebude žádný překvapení, je to klasika, to co jezdím už dlouhou dobu, RST Space. Já ten zdvih mám trošku vyšší, tam nějakých 110 mm. Super pevná vidle, na kterou prostě je spolech. Takže a dokonce, hele, tam svoje jméno. To k tomu samozřejmě půjde úplně suprově, černá vidle. Takže pojďme to nějak naměřit, zaříznout a hodit to tam. Ale tohle je hydraulický twister, kterýž to má tu funkci, že můžeš protáčet ty řidítka, potažmo rám, nekonečně
aniž by si musel myslet na to, že se ti zamotá právě ta hadice nebo něco takového. Takže velmi jako šikovná věc na ty freestyleové disciplíny. Ale je to fakt taková specialita. No a mám to zpátky na kole. No a teďka vlastně vám rovnou ukážu, že k tomu mám ještě další komponenty v té zelené barvě. To vlastně byla celá ta myšlenka, že mám takovýhle zelený komponenty od Fanu. Takže moje myšlenka byla sladit s tím nějak celou tu barevnou kombinaci toho kola. Myslím, že to bude fakt zajímavý a to bude vypadat dobře. Jsem to tam nevozil, ten twister, tak jsem trošku zmatený z toho, jak vlastně to tam má všechno na sebe zapadat. No dobrá, tak takhle. Teď si tam udělám značku a pak budeme řezat. Nechat práci zkušenějšímu nebo nechat majitele si užít svoji tupou pilu, no. Yes. Ta ještě pojede, ale to si nekupuju novej plát. Jakoby výsledek je asi podobný. Ježiš, já tam nenarazil ten ježek, ty vole. Spíš bych řekl o krok zpět, no. Tak tohleto. Pokus číslo 2. A jako věřím tomu, že teďka už je to správně. Ale nikdy nevíš. A vlastně tyhle ty řídítka byly tou inspirací pro celý tenhle ten design Fun Kingpin v téhle zelené barvě s těma bílejma logama. To vlastně byl ten nápad, proč to udělat v nějakým takovýmhle tom stylu. Každopádně, tyhle ty řídítka jsou 30 mm vysoký, ale jsou 785 široký a já na dirťáku vozím 730. To znamená, že musíme zaříznout teda na obou stranách, to mám změřený, takže teďka to říznu a pak tam půjdou řidla. Jo, to není možný. Chceš to? OK, pokračujem. Řídítka jsou uříznutý teda. Pěkně jsem se přitom zapotil, ale to hotovo. No. Nepříjemná zelená teda. Obával jsem se trošku toho, jestli jakoby ta kombinace toho zeleného představce s těma zelenýma řídítkama, jestli to nebude až moc jako. Ale myslím, že to vypadá dobře. Mně se to zatím líbí teda. Co myslíš ty? Já myslím, že dobrý. No, bych taky řekl. Budeš mít ty zelený gripy? Gripy bych mohl mít zelený, ale to už myslím, že by bylo fakt moc jako. Takže na gripy dojde zanedlouho. To jako nikdy nemám, když se točím sám takovýhle záběry jako těch detailnějších věcí. Jako rád bych, ale když to jako sám točíš a sám to stavíš to kolo, tak jako tohle úplně nejsem schopný v jednom člověku dávat. Takže věřím tomu, že ve výsledku to možná bude k něčemu dobrý. Takže gripy budou samozřejmě taky od Fanu model Hilt. Tyhle ty gripy vozím už teďka myslím, druhou sezónu. Já myslím super, že mají zámek vevnitř, takže se neprotáčí, fungují jako klasický lokony, ale nevadí ti tam ten zámek venku. Takže pro mě docela dobrá kombinace, tohle se mi fakt vyhovuje. Je pár věcí, které jsem musel použít z toho staršího kola. Ještě si z toho tady musím vzít šrouby na brzdu. Ale říkal jsem si, že by bylo fajn přitom, když tady stavím nový kolo, vám vlastně poděkovat za překonání té hranice 40 000 odběratelů. A pro vás to znamená, že budete mít šanci vyhrát tenhle ten rám, na kterém jsem jezdil teďka v poslední době. Měl jsem v plánu nejen jezdit mnohem víc, ale víte, že jsem měl zranění a tak dále, takže ten rám je skoro novej, bude podepsaný a máte šanci ho vyhrát. Jediný, co pro to musíte udělat, je napsat
jak by se mělo jmenovat tohle kolo dolů do komentářů po tohle video. A to nejlepší jméno vyberu a jeden z vás vyhraje podepsaný rám Rose the Bruce. Já nevím, jak by se to mělo jmenovat. Možná Green Goblin nebo Zelený hnis, to nevím. Můžete být kreativní, zkuste něco vymyslet a máte šanci vyhrát tenhle ten modrý rám. Ale máme nejvíc. Jdem na to, jo? Že tohle je jenom jeden pokus a jestli to zprasím, tak to bude takový smutný, no. Ale to je život. Jedu, jo. Může být. Takže teďka, hele, už to začíná vypadat jako kolo, bych řekl. Takže teďka to potřebuje něco, po čem to bude jezdit. Takže hodíme to tam v pláště, připravený duše, všecko. Takže pojďme do toho. Ale duše tam mám. Duše tam mám, tu bolí ta. Jako ty duše jsou fakt drahý. Stojí prostě asi 600 jedna duše. Což je asi tak 6x víc než normální. Ale vzhledem k tomu, že na těch duších jsi na těch dvou kolech schopný ušetřit nějakého čtvrt kila nebo něco takového. A samozřejmě na těch kolech je to vždycky jako hodně znát. Tak mi to přijde jako docela rozumná investice, aspoň jakoby v mém případě. Takže tak, no. Ale potom, když ti to bouchne, tak je to jako docela nepříjemný, no. To už trošku leze do peněz. Zubů vozím 14 vzadu a 34 vepředu. Jak jsem říkal, tak možná měl jsem na to teďka připravený jakoby trošku jiný setup, ale teďka s tím teda nebudu experimentovat a 34-14 je docela osvědčený, už to vozím několik let a docela mi to funguje jako dobře. Je to trošku těžší převod, ale jako na větší skoky si myslím, že je to lepší, že potom člověk je schopný si ještě přišlápnout. Kdybych měl lehčí převod, tak už prostě, když dám třeba někde hranu na větším skoku, tak už mi to moc prostě nedá. Teďka tam dám teda kola, samozřejmě jako vždycky Alex Rims a vepředu mám EXR 27, to je šířka, vzadu mám stejný ráfek o šířce 30 mm a samozřejmě pláště Michelin Pilot Slope, jak jinak. Jsou to pláště, které jsou vyloženě opravdu dělané na ten slope stand, na dirt jump, jsou lehoučký, super jedou. Takže hodíme tam tohle, další stádium budou pedály. Samozřejmě jak jinak než od Fanu. A tohle je model Python, jsou nízoučky, takže na dirťáka jak dělaný. Měl jsem na tohle kolo taky připravený jiný pedály původně, ale zachovám přízeň těmhle s těm osvědčeným Pythonům, takže pojďme je tam hodit. Už jsem to říkal několikrát, je to klasický 8-rychlostní, hele, 390 Kč. Dneska ráno jsem si ho koupil, má je za peníze. Nepříjemná věc. Takže normálně 8-rychlostní sramovej řetěz se spojkou, který je prostě dost široký na to, že na tom single speedu to dobře funguje a je dost pevný a je mnohem lehčí než třeba nějaký BMXový řetězy, takže s tím mám jako dobrou zkušenost. A i ta rychlost spojka, musím říct, že na dirťáku s tím napnutým řetězem jako v pohodě úplně funguje. Jestli neznáte rychlost spojku, tak je to fakt jako vynález. Tohle mám fakt rád. Jako nejtování není úplně moje nejoblíbenější činnost, musím říct. Tak, to tam. Vlastně tady v Bajko kolektiv, když byste si třeba chtěli postavit sami kolo, tak máte možnost, ale můžete si tady půjčit nářadí a můžete si to tady sami dát dokupy. Je to taková docela zajímavá služba nebo možnost, si myslím. Instagram! Ale tak jo, to bude všechno pro tohle video. Já myslím, že se to povedlo naprosto skvěle. Mám z toho fakt velikou radost. Těším se na vaše návrhy toho, jak by se tohle kolo mělo jmenovat, takže nezapomeňte na tuhle soutěž, kde můžete vyhrát rám. A já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Mějte se pěkně. Čus! Hop!
Tak asi dobrý. Konečná.